Začíná, tak dnes proti sebe budou hrát Prostějovský Jestřáby a HCAZ Havířov. Což je samozřejmě jistota vyrovnaného zápasu, protože přesně takové byly předchozí vzájemné zápasy této sezóny, kdy Havířov má pořád ještě lepší bilanci, protože ze třech zápasů dokázal nejprve na Svatého Václava loňského roku vyhrát 3-1, a potom vyloupil dokonce tento zimní stadion a získal 3 body v listopadu za vítězství 4-1, ale poslední vzájemný zápas už vyzněl ve prospěch Prostějova, který vyhrál 2-0 díky povedené první třetině. To znamená, že Luboš Horčička vychytal čisté konto. Mimochodem, Luboš Horčička, u něho bychom se ani vlastně měli zastavit, protože v posledních týdnech zejména prokazuje svou výtečnou formu. Drží prostějovské naděje, a nejenom naděje, ale jako správný tahoun, hezky ze zadních řad, táhne svůj tým k uvozovkách lepším zítřkům v letošní sezóně první ligy. No ale teď už pojďme asi k úvodnímu boli, protože utkání nám za pár sekund začne. Takže jdeme na to. Prostějovský kotel samozřejmě začal pozvuzovat tak, jak se má. Opravdu je tady poměrně slušná divácká kulisa. Havířovská část tribuny je prázdná, což je docela nezvyklé, protože poslední vzájemné utkání na tomto zimním stadionu bylo, řekněme, hodně velké bitevní pole. Ale dneska to vypadá na poměrně klidnější diváckou návštěvu z Havířova. No ale věřme, že o to zajímavější a hlučnější návštěvu domácích fandů. Tak, po 18 vteřinách, první zakázané uvolnění Prostějova. No a vazuje se tedy po pravé straně brankáře Horčičky. No a první rána na golmana Laca, který ale nemusel zasahovat. A na druhé straně zřejmě vyzkouší jako první. A je tu gol. Po 3/4 minuty přichází studená sprcha. Studená sprcha pro hráče Prostějova. No a může za to, věřte nevěřte, Vašek Majdl, který prošel po pravé straně do útočného pásma a přes tou přihrávkou na druhé straně na zadní tyči našel Kubu Kotalu zřejmě a ten zavěsil, takže Horčička bohužel hned v první minutě z první rány dostává gol, ale prostě jako tým je známý tím, zvlášť v poslední době, že umí otáčet zápasy, že ho jen tak něco nepoloží. A tohle bude určitě stejný případ. Takže odehráno 45 vteřin a Havířov vede 1-0. Čas 2:45. Hráč pozdí, čelo hráč číslo 22, Mazanec Martin. A tak Mazanec Martin, omlouvám se. Takže Mejdo Václav, asistence, Mejdo Václav je zajímavá osobka v tom, že ještě před několika týdny hrál tady v prostějovských barvách za Jestřáby. No ale teď nakonec na zbytek sezóny už byl uvolněn do Havířova a teď se tak trošku pomstil. Takže Martin Mazanec, obránce, který si nabruslil až těsně před Horčičkovou bránu, tak zavěsil a dává na 1-0. Vidíme, jak to s domácími otřásá, ale jak říkám, není to určitě výjimka, že Prostějov na domácím ledě prohrává a určitě to nebude výjimka, když se mu povede
se vrátit do zápasu a otočit tento zápas. Možná by bylo zajímavé také říct, že prostě už tí dnes, pokud už dnes chtějí slavit jistotu přímého postupu do playoff, tak musí vyhrát za 3 body. Jakákoliv výhra prodloužení nebo na trestné střílení by znamenalo, že sice získají z dnešního zápasu 2 body. Omlouvám se za předušení. Ale horčička si připravuje první zákrok právě. Jakákoliv výhra za 2 body, to znamená jak prodloužení, tak na trestné střílení, by znamenala sice to, že po dnešním dní bude mít prostě na 6. místě na 7. Havířov náskok 3 bodů, no ale protože nás čeká ještě jedno kolo, ve kterém prostě už ti jedou na horkou půdu Jagrového Kladna, tak se neočekává velký bodový zisk z výletu hokejového do Čech. A tak by bylo dobré asi pro domácí Jestřáby dnes vyhrát v normální hrací době a získat tak jistotu postupu do prvního kola play-off. No jo, ale to samé se samozřejmě říká Havířov a proto nás čeká velmi zajímavý boj. Se rozhadávají trošku kostrbatě útočnou akci. Pechanec se pustil za prostějovskou bránu, ale nic z toho není. No a teď z toho bude naopak zakázané uvolnění. Ne, tak protože ten Patrik Moskal byl velmi rychlý, tak rozhodčí pustili tuto situaci jako hybridní icing, omlouvám se, ale nakonec se stejně k puku nedostal. Takže znovu od horčičky, to zkouší domácí. Lukáš Luňák se pokoušel na venkrpce. Před bránou číhal. Martin Novák, ostatní mu střídají, takže mu se bude muset vybojovat a pozdržet trošku puk v útočném pásmu, což se mu daří. Přijíždí mu spoluhráči, takže by z toho něco mohlo být. Velká šance, 3 slepené šance, velký zmatek před Havířovskou bránou. A diváky to rozkleskalo, cítí, že teď právě už je to ten prostějovský hokej, na který jsou zvyklí, ale zpomaluje ho postavení mimo hru. Druhého Kuby Jeléše, který zakončoval backendem, ale křižně netrefil bránu. Takže Laco nemusel zasahovat. Teď trošku chybná rozhrávka, situace 4-3, ale Havířovští neměli rychlost. No a to se může změnit. Zákrok horčičky vyrazil do rohu, tak jak správný golman to má udělat, takže bez problémů. No a je to první vyloučení, takový zákrok mimo hru.
a oddechnout na trestnou lavici si půjde Patrik Husák. Čas 5.30, vyloučil hráč domácí číslo 14, Husák Patrik, 2 minuty, hrubost. Za hrubost, musím říct, že jsem si úplně nevšiml, bylo to trošku mimo hru. Možná taková dohrávka osobního souboje. Pokud byl na druhé straně, no a každopádně Patrik Husák oslabuje svůj tým v situaci, kdy se to tak úplně nehodí. Protože prostě vši už vyrovnali hru po tom prvním šoku, který způsobil první kasovaný gól, ale teď se zase budou muset bránit. Kotala se snažil mezi kruží tečovat, ale zámek Havířovský pokračuje. No, takže hned první minuta bení. Havířovští pěkně zatopili domácí mistřávu. Ale vazovat se bude ve středním pásmu. Prostě se osvobozují. No a dokonce Lukáš Luňák nějakou tu sekundu nazbíral a dokonce získává puk a znovu za ním jde. Takže výborná práce prostěovského útočníka. A znovu se mu daří získat puk. Přehrává Matouši Vinkrpcovi a ten mezi dvěma se snaží vyšlápnout. A z přesilové hry Havířova už zbývá jenom 35 vteřin. Jakub Šelhář objíždí a zkouší ještě před tlaca. Bylo trošku obtěžováno obráncem, ale vylučovat se nebude. No a nic to nemění na faktu, že právě teď nám končí první osobení Prostějova a domácí jej přežili naprosto s přehledem. Velmi důrazný atak Prostějova, kteří si vyšlápili dokonce i na gólmana Laca. Jmenovitě to bylo Tomáš Protivný, ne, omlouvám se, Jiří Cetkovský to byl, který rozhodně nešetřil důrazem, no, ale žádná velká potička z toho nebyla. Pojďme se vrátit ještě k Vašku Majdlovi. Vašek Majdl, tedy prostějovský hráč, respektive prostějovský hráč, to už je minulostí. Konec sezóny dohrál Havířově, připsal si tedy první asistenci. Mě je zajímavé, že i první, nebo i další jedno vzájemné utkání hrál už za Havířov, takže jeho bilance
vzájemných zápasů prostě v Havířově je opravdu 2-2, ale tím nemyslím goly asistence, ale myslím tím účast v jednotlivých dresech. Zakázané, uvodí. Nesmíš vypínat mikrofon, protože tam jde ruch aj z toho tvýho. Nemám zapojené ruchové mikrofon do online vysílání. No jo. Martin Novák se snažil projít přes modrou čáru, ale to se mu nepovedlo. No a všeobecné střídání. A na ledě už je prostějovský útok Šlář, Kiléš a Krejčík. Krejčík čel za pukem, zkoušel dát na Iléše, ale domáci ztratili pásmo, na druhou stranu spěchá Tonda Pechanec a velmi rychlá souhra jeho útoku. Na jeho konci byl Roman Maliník a Luboš Hořička se ale stihl přesunout a skryl kotouč do své lapačky a připisuje si další zákrok. Odehráno 9 minut a 5 vteřin, hosté stále vedou 1-0. Další dva zákroky pro Horčičku. Pavel Sedláček se snažil dorážet backendem před jeho svatyní. Na druhé straně Cetkovský se nedostal k puku, ale přesto prošťovští se zůstávají v blízkosti Havířovské brány. A teď už se vylučovat bude. Teď už se vylučovat bude, prošťovští mají výhodu. Můžou si zkusit sehrát kombinaci 6-5. Ale už k ničemu nebyla. Čas 9.40. Vyloučil hráč z hostí číslo 28. Pahounek David. 2 minuty držení. Takže aktivita v podání Tomáše Protivného u mantinelu vedla k faulu Davida Pahounka. No a ten si už odešel na trestnou lavici oddechnout na 2 minuty a prostě tak může se hrát svoji první přesilovku v zápase. A Vidovští vyhodili a hned šli střídat, Prošťovští ještě zůstávají na ledě. Lukáš Luňák, Matuš Venkrbec. Pěkná kombinace, na které na již konci měl být Martin Novák mezi kruhy, ale bohužel minul. Na druhé straně se snaží získat zkušený Petr Kanko nějakou tu sekundu a daří se mu to dokonale, protože vrátil až zpět na své obránce a ti znovu pohodlně vyhazují. První minuta prostějovské přesilovky je fuč. No a nádherná akce. Šlahař dával na Krejčíka. Ale ten znovu nenamířil kotouč
tak, jak bych chtěl, to znamená mezi tři tyče. Takže prostě už sice mají tlak, ale nutno říct, že příliš zákroku zatím na co neměl, teď možná se to změní. Možná trošku překombinované, trošku údivu z tribun zní. No prostě to chtějí to zkouší znova. Patrik Moskal. Předává na Michala Dragouna, znovu Moskal. Lubuš Horčička odtepává poslední sekundy a Vířovské oslabení. Ještě nějá rána, ale ani ta nemířila mezi tři tyče. No a teď už to vypadá, a tak ještě boj za bránou. Prostě ještě pořád mají puk na holích, ale teď už ne. Takže první početní výhoda domácích střelbů zůstala nevyužita. Venkrbec, krásná individuální akce, mezi dvěma se protáhl a zakončil, ovšem ne asi tak, jak chtěl. No a na druhé straně rozkoušel pozornost golmana Horčičky. Mazanec, ale Horčička brankářskou širokou holí vyrazil až na ochranou síť, takže se bude vazovat po jeho pravici. Pechanec se Štumfem. A Pechanec se dostává do dráže těsně před Horčičkou. Ale Horčička ukázal svoji zkušenost. No tak to je zatím nejzaměstnanější muž dosavadních 13 minut. Luboš Horčička. Dostal sice už jeden gól, ale myslím si, že takových 10 zákroků si už připsal, což za odehraných 13 minut rozhodně není málo. Mimochodem, pojďme si připomenout jeho procentuální úspěšnost. Nastoupil ve všech 50 dosavadních utkání sezóny, to znamená dneska je to 51. zápas pro něj. A je úspěšnost výhodná 92,26%. A to je samozřejmě všechny čísla nad 90 pro brankáře jsou výborné a 92 už je extra třída, což u Horčička určitě je. Kotala vyhazuje, nebude z toho zakázané uvolnění, rozhodčí. A tam byla velma. Tam byl velký problém Pavla Mojžíše, který neskrotil ten nahozený puk a dal tak šanci Havířovským na zakončení, ale svou chybu taky napravil tím, že se čas vrátil. Michal Štefek se pokoušel projít Prostějovskou branou, nepovedlo se mu to. No a Martin Novák vyváží puk. Trtina. A jeho rána, jeho pumelice skončila v Lacově lapačce. Takže po dlouhé době opět ostrý zákrok gólmana Havířovských hokejistů. Pojďme si říct, že i v prostějovské sestavě je jedno nové jméno. Jedno nové jméno a tím jménem je Daniel Kolář. Obránce, který dnes
by měl nastupovat dvojici s Pavlem Mojžíšem a je to hostování do konce sezóny, které by mělo vystušit zadní defenzivní řady prostějovských jestřábů a mělo by znovu pomoci obraně minimálně k tomu, aby zlepšilo svoje dosavadní skóre mužstvo, protože když se podíváme na tabulku průběžnou, jak jsme říkali, prostějovci jsou šestí, tak jejich skóre je z horní poloviny tabulky jako jediného týmu záporné. To znamená, že v současnosti mají 138 střelných branek a 147 inkasovaných. A oproti tomu třeba Halířov, jako sedmý tým tabulky, má plus 9. Jakub Ileš blízká. Jakub Ileš blízká, ještě dorážku měl na holi Kuba Šlahář, ale ani ten Laco nepřekonal, takže už se dostává i do svého tradičního tlaku, teď to bude offside. Lukáš Krejčík neměl jinou šanci, než zahrát offside. A odchází střídat. No a... Tak, on měl asi krátké vyrušení a přerušení a teď jsme viděli havířovskou šanci po nepřesné prostějovské rozhrávce, ale vše dopadlo pro domácí barvy dobře. A na druhou stranu směřuje za vyhozený pukem Jiří Cetkovský. Ale situace na 3-2 na druhé straně. Maliník na Pechance a ten se snažil zakončit. Ještě Maliník za spoza brány Horčičky. Nahrává přesně mezi kruhy. Na jednoho z hostujících obránců, ovšem ten zakončil jenom do kumlu hráčů a nikoli na brankáře Horčičku a ten nemusel zasahovat. Vašek Majdl znovu Jiří aktivitou, pokoušel se přejít přes dva ze zbývalých spoluhráčů, které velmi dobře zná, ale možná to byla až příliš individuální akce. Na druhé straně Lukáš Luňák se pokoušel využít vypíchnutí kotouče. A píská se nakonec offside. No a ještě máme jednoho zajímavého hráče, kterého bychom asi chtěli představit a určitě bychom také ho chtěli sledovat trošku více. Je to nejproduktivnější muž havířovských, což je Petr Kanto. A Petr Kanto má na svém kontě už 41 kanadských bodů. 25 gólů a 16 nahrávek. A je to opravdu zkušenost na ledě. Mezitím si Laco připsal další dva zákroky po dalekonosných střelách jestřábů, ovšem pořád neměl závažnější problémy s tím přerušit hru. Pojďme zpět ke Kantovi. Petr Kanko je zkušený matador, který má za sebou angažmá v Třinci, Znojmě, Litvínově. To znamená extraligou ostřílený hráč. A co víc, je to hráč, který byl draftován v roce 2001-2002 Los Angeles Kings, za které si také zahrál. Takže je to člověk, který nebyl jen, že byl draftován, ale opravdu NHL hrál. A dokonce si připsal jeden gól. Sice jediný, ale přesto skóroval NHL.
Takže Dragoun, Moskal a Cetkovský na ledě. Daniel Kolář, nová akvizice Prostějovská, teď udělal chybu, ale nic z toho nebylo, protože Patrik Moskal přišel pomoct svému bránci a zachránil situaci. Teď už se hraje na druhé straně. Jiří Cetkovský se pokoušel a špatná další chyba Daniela Koláře, tak tohle nebylo jeho střídání. Možná bude potřebovat chvíli čas, než si navykne na nové spoluhráče a na novou hru a systém. Takže Patrik Moskal nahrává, do ohně dával, kde byli jeho spoluhráči, útočníci útoku, ale ani z toho nebyla vážnější situace. Na druhé straně. Na druhé straně Martin Mazanec, obránce a Vířovský. Má velkou chuť, je to střelec první branky. Ta ho určitě, ta mu dala tu správnou motivaci na to, aby dál útočil. Takže on objel bránu a vyzkoušel opět pozornost Horčičky, ale ten vykryl úhel tak, jak se má. Maliník má puk. Na Štumfa dával Pechanec. Ještě zachránil na modré, ale tam už ztratil, takže Prostějovští zase jdou do útoku. No a mezi tím už je poslední minuta první třetiny. Ještě jedno střídání na prostějovské straně. Krejčík zkoušel prostrčit na Kubu Šlahaře, ale nepovedlo se to. No a 20 sekund před koncem třetiny. To vypadá, že se nic vážného v první periodě nestane. Kavířovští už budou chtít asi třetinu dohrát v klidu, což ale teď nepotvrdili a ještě může Lukáš Krejčík něco vymyslet. Ale už se to nepovedlo, no. Takže odpočítáváme poslední vteřiny první třetiny, kterou vyhrávají hosté a Vířov vede po gólu z hned první minuty podání Martina Mazance a přihrávce ex-prostějovského Vaška Majdla. 1-0. Prostějov má sice více ze hry, ale to jenom, řekněme, obrazem hry, protože zákruku si jistě připsal víc Horčička. Takže první třetina je za námi, možná trošku rozpočítá díky skóre, ale jinak velmi zajímavý hokej. Takže to je zatím od nás vše. Já se s vámi loučím a potkáme se za 15 minut. Trošku si oddechněte. Mějte se hezky. Vítejte zpět na začátku druhé třetiny zápasu mezi domácím Prostějovem a hosty Zavířova. Po první třetině vedou hosté 1-0, což se samozřejmě domácím v skutku nelíbí. Obraz hry byl mírně řečeno, řekněme, trochu pro prostějovské. Měli převahu územní, herní, ovšem jejich rány povětšinou nemířily vedle, chyběl možná trošku důraz před bránou, který naopak nechyběl hned v první minutě první třetiny Martinu Mazancovi, který po přihrávce ex-prostějovského Vaška Majdla cítil zatím jedinou branku dnešního utkání, takže Havířov po první třetině vede 1-0, také jsme viděli dvě vyloučení, po jednom na každé straně. Další dvě minuty do své skutku široké bilance trestných minut připsal Patrik Husák, domácí hráč, který tak potvrdil svoji pozici nejtrestanějšího hráče a má už na svém kontě 115 trestných minut této sezóně. Na druhé straně fauloval Baunek, ale ani jeho přečin domácí nepotrestali, no takže prohrávají 1-0 a mají o čem přemýšlet a na čem pracovat. A Vířovští fandové přijeli zhruba
tak řekněme 5-6 auty předpokládám, protože jich je kolem 20. Ale umí udělat hluk, ten správný. Na prvním vzájemném utkání v listopadu tady na zimním stadionu v Prostějově bylo poměrně rušněji, poněvadž tento zápas nevyšel na všední den a tím pádem Havířovští mohli vycestovat opravdu celou armádou fanoušků. No ale dnes i v těch 20 lidech dokáží udělat pořádný hluk, což samozřejmě ale prostějovský kotel dokáže odpovědět. Takže atmosféra není špatná na to, že máme všední den. No a samozřejmě není špatná také proto, diváci přišli i proto, že tenhle zápas je velmi důležitý. Připomínám, že jde o přímý postup do play-off. Je třeba, aby se snaží udržet své průběžné šesté místo. Je to předposlední zápas. Předposlední zápas v základní části. A Havířovští ztrácí pouhé 2 body na své dnešní hostitele. Takže pokud by dokázali tu vyhrát, tak by přeskočili Prostějov a ten by tak byl 7., což je nejhorší možná varianta pro domácí barvy. Pokud chce mít Prostějov jistotu přímého postupu play-off už dnes večer, tak musí vyhrát za 3 body. Chybná rozehrávka a Lukáš Douděra se snažil nahodit puk na horčičku, ale to se mu nepovedlo. Na druhou stranu směřuje Kuba Šlahař, který objel a nahrává Kubovi Lešovi. Ten krásnou kličko se dostává až do nebezpečné blízkosti. Hladce vybrány, ale nezakončil, takže z toho nic bylo. Na druhou stranu spěchá Pechanec, ale ani on neuspěl. No a Šlahařův útok už jde střídat. Tak Kuba Jileš ještě zůstal na ledě, ještě si snaží najít správnou pozici. Ovšem domáci ztratili puk a teď už Havířovští budou rozehrávat jejich útočnou akci. Dragoun. Dragoun se snažil najít Setkovského, ale ten se k puku nedostal. Signalizovaný offside a proto musí Prostějovští vyklidit pásmo, což nakonec neučinili, ale protože Havířovští už zahrávali, tak asistent sudího nepískl, neodpískal tento prohřešek a pokračuje se dál. Tribuny se probouzí opravdu. Drtina rozehrává na Luňáka. Martin Novák vybojoval puk. Snažil se ho na venkrepce posunout. Ten ještě bojoval o puk, ale už to vypadá, že z téhle akce nic nebude. Trtina se dostane ještě na modré puku a zřejmě bude pálit. Nahazuje na bránku. Go! Uvidíme, zda si připíše Marek Drtina svoji trefu, ale puk byl určitě tečován. Protože v chumlu těl někdo tečoval a vychýlil tak puk z původní trajektorie, na což hostující golman nedokázal zareagovat a je vyrovnáno. V druhé třetiny odehráno 4 minuty a 27 vteřin a je to 1-1. Uvidíme, kdo bude označen jako střelec tohoto gólu. Každopádně Drtina nevypálil svou jedovku, ale táhnou střelou.
Tak je to Matouš Venkrbec. Matouš Venkrbec se trefil a touhle ranou se nedávno vyhlášený sympaťák VSM ligy osamostatnil. Na pozici nejproduktivnějšího hráče Jestřábu svůj 17. gól právě střelil. A protože má stejný počet přihrávek, tak 34 bodů. Lukáš Hulňák sám před Lacem. A Laco se vyznamenal. Tohle byl offside. Škoda, Lukáš Hulňák se zbavil svého strážce. Nebo Lukáš Krejčík to byl asi. Omlouvám se, Lukáš Krejčík to byl. Který byl úplně sám. To Lukáš Krejčík, který byl úplně sám před Lacem, ale nedokázal usměrnit svou ránu tak, jak by asi zamýšlel, nebo jak zamýšlel, takže obrat se zatím nekoná, no ale 1-1, hokej určitě živější než v první třetině, teď se dostává až do nebezpečné situace a nebezpečného hlu Daniel Štumf, ale Horčička byl na místě a na druhé straně se pokouší odpovědět Michal Dragoun. Teď je to hra nahoru dolů, trošku bez obran. Michal Dragoun se dostává do úniku, ještě počká na někoho ze spoluhráčů. A nic z toho není. Kromě krasnobruslavské Etidy, Patrika Moskala. Mimochodem jednu krasobruslavskou Etidu jsme viděli o přestávce, kdy se nám představila 12-letá Anna Vystavilová z krasobruslavského klubu místního. No ale pojď musíme věnovat hře. No a teď už asi z ruchových mikrofonů dobře slyšíte, že s úvodním gólem prostě vás vyrovnáním se probudili na 100% i diváci. Začíná to tady být opravdu, jak zní heslo prostějovských Jestřábů, prostějovské peklo. Lukáš Krejčík se snažil na útočné modré dosáhnout na nahození svého bránce Marka Drtiny, ale nepovedlo se, takže je z toho zakázané uvolnění a bude se vhazovat na druhé straně. Mimochodem, jedna zajímavost ze všech třech vzájemných utkání platilo, že kdo vyhrál první třetinu, vyhrál celý zápas. Což v tomhle případě samozřejmě byli Havířovští, protože vedli po první třetině 1-0. Ovšem, Prostějovští teď už dali jasně najevo, že to chtějí změnit, chtějí to prolomit. A Matouš Venkrbec, sympaťák VSM ligy, vyrovnal na 1-1. A v 8. minutě druhé třetiny tento stav stále platí. Tak Lukáš Krejčík sbírá puk a přes celé hřiště se pokusil projít. Do slibné situace se dostal Kuba Jileš, ale nezakončil. Za brankou Krejčík. Znovu kombinace mezi Šlahařem a Jilešem. Kubové si na ledě opravdu rozumějí. Ještě Patrik Husák z obrany se pokusil překvapit z otočky brankáře Laca. Mimochodem, pokud jsem říkal, že Luboš Horčička má skvělé čísla v této sezóně, přes 92%,
úspěšnosti zákroku, tak na druhé straně jeho dnešní protějšek Marek Laco je na tom ještě líp, ještě lépe, protože ten má 92,90. To znamená, dnes je to utkání dvou opravdu výborných golmanů letošní sezony. Petr Kanko, o kterém jsme mluvili, se pokoušel individuálně prosadit přes jestřábskou defenzivu, ale to se nepovedlo. No a teď to vypadalo na offside. Kanko sám před hrštičkou. Ještě Kanko. Snaží se prodlovat čipuk přes betony hrštičky, ale to se mu nepovedlo. Požduchování ještě před prostějovským golmanem. Trošku silnějšího kalibru. Vašek Majdo, ex-prostějovský, se chce ukázat. Útočník Dlouhán. Ale odkází si odpočinout na střídačku a pouští čerstvé síly do havířovského útoku. Kalus Drtinou, teď Sedláček, znovu Kalus. Drtina kopíruje jeho pohyb. Sedláček ještě mezi dvěma jestřáby. Pekrbec dostal puk do středního pásma, ale znovu Kalus a to bude faul. Poměrně jasný faul. V podání pokud se nemýlím, tak Marka Kaluže, Marek Kaluža už odchází poslušně na trestnou lavici. Za poměrně jasné podražení velmi agilního havířovského Kaluse, který ti převedl výborné atakování během celého střídání, no a vysloužil si tento zákrok Kaluže a havířovští hrají dnes druhou přesilovou hru. Tu první stejně jako Prostějov nedokázali proměnit. Rána v podání Kurýma. Ale Horčička dobře viděl. Takže neměl problém s tím, aby uklidnil situaci a připsal si další čárku do kolonky zákroku dnešního utkání. Máme přesně polovinu utkání. Za 4 sekundy odběhne a ukončí se 10. minuta druhé třetiny, to znamená, jsme v polovině utkání a Prostějov hraje s Havířovem 1-1. Tak, nemůže tam chybět samozřejmě Kanko, ale výbornou práci odvedl Martin Novák. A Michal Dragoun ještě dál napadá. A teď už Havířovští opět spěchají na druhou stranu kluziště a chtějí rozhrát, ale tahle předávka vůbec nebyla dobrá a Michal Dragoun se zřejmě pokusí zaútočit. Nahrál zřejmě Martinu Novákovi na pravou stranu. No a Martin Novák velmi dobře nahodil puk na hruď golmana Laca, který musel přerušit a Prostějovští získali pásmo. No a stadionem zní dámy gola 4, známý pokřik, který by teď vůbec nebylo od věci proměnit v realitu.
série nepřesností havířovských obránců, kteří si chtěli rozhodit puk mezi sebou a pak tvrdě zakončit, ale bylo z toho jednoduché vyhození prostě Štích, ale docela zajímavá situace, kdy se k rozhrávce Kotala přimíchal a od jeho brusle šel poměrně rychle puk směrem na Laca. A Jestřábí se brání velmi jednoduše a velmi dobře. Kotala. Teď Pechanec prošel mezi dvěma až těsně před horčičku, ale nezakončil. A domácí už jsou v plném počtu, takže ani druhá přesilovka Havířova neskončila gólem. A jestli by se opět mohl pustit do točení. Osm minut před koncem druhé třetiny. Krejčík pálil zpoza obránce Mazance. Laco zakročil. Hra je přerušena. Dnešní vatská návštěva je velmi dobrá, jak jsem říkal, na to, že je pondělní večer, tak opravdu je vidět, že fanoušci ví, o co jde, a že dneska jde opravdu o hodně na tomto ledě a že vítězství má cenu zlata, cenu přímého postupu do playoff první ligy. Samozřejmě není tady tolik fandů jako v sobotu, kdy tu hrál Přerov a hanácké derby přišlo navštívit 4890 lidí, což je téměř plný dům, protože kapacita stadionu je 5125. Takže to byla opravdu návštěva k pohledání. Ale i dnes je zimní stadion velmi dobře zaplněn. Sedláček se snažil překvapit horčičku. Havířov ještě zůstávají v útoku, ale teď už to vypadá, že se pokusí zase Jestřáby odpovědět. Tak Martinovák se snaží vybojovat v rohu puk na Matuše Venkrce, to se mu povedlo. Kaluža zkouší nahodit to zadní mantinel. Znovu Novák. A Venkrbec svede další. A škoda, že Luňák nespracoval puk a teď se do útoku žene Vášek Majdl, který udělal kličku velmi rychlou do forendu a vyzkoušel opět svého bývalého spoluhráče ve sprostějovské bráně. Každopádně prostějovská aktivita se stupňuje a to jak v atakování při havířovské rozhrávce, tak obecně při hře. Vůbec se zatím nepodepisuje na prostějovských hráči to, že jejich program zápasový posledních dnů byl opravdu více než nabitý. Za posledních další velká šance Jestřábů, kterou opět zmařil Laco. A pojďme se vrátit k prostějovskému zápasovému programu, který opravdu stál za to, protože dneska máme 15. února, to znamená za posledních 9 dní hrají prostějovští pátý zápas. To je opravdu hokejová porce a na dílka, jak má být. No, ale zatím to zvládají dobře. Samozřejmě si taky velmi dobře uvědomují, že tento zápas a tyto body jsou nesmírně důležité.
Tak puk ochranné síti. Po nepřesné ráně a výzorského bránce. Dneska tam samozřejmě nemůžeme ani říct nějaké další průběžné výsledky z ostatních zimních stadionů, protože tohle utkání je samostatné. Je to dohrávka 47. kola. Možná si můžeme ještě připomenout, proč se původní termín odložil až na dnešní den. A to proto, protože asi moc dobře víte, že prostějovský kádr před dvěma týdny postihl velká šance, kterou měl Michal Dragoun při dorážce. Před dvěma týdny rozsáhlá marotka prostějovských jestřábů kádrem otřásla ostřevní chřipka, takže toto utkání za Vířovem bylo opravdu odloženo, protože den předtím, respektive dva dny před původním zápasem, plánovaným zápasem, se na trénink dostavilo 6 hráčů. Podle informací z webu prostějovského klubu. No a tak samozřejmě jestřáby požádali o přeložení a bylo jim vyhověno. Právě proto mají teď tak nabitý program. Ještě jednou opakuji, páté utkání během 9 dní. Tak hned po bůli se Martin Novák snažil probít do postující obrany. A na druhé straně Kanko se dostává až před Horčičku, ukázal svoje zkušenosti. Horčička situaci pohlídal. Znovu Kanko. A teď prostějovského obránce Nechtěná, která trošku vystrašila Horčičku asi. Ale ten musel zasahovat a teď už se prostějovští uvozovkách osvobozují, když se nemají z čeho osvobozovat. Takže teď trošku aktivitou zase přebrali otěže zápasu a Vířovští. A snaží se to Matuš Venkrbec změnit. A neuklíčkoval svého strážce. Kalu se Števkem opět dělají vítr v obraně střábů. Opět Kalus. Kalus za bránou, snaží se počkat a najít ten správný okamžik na příhru na svého spoluhráče, Sedláček. Znovu Kalus. Dostává se k puku a kombinuje za brankou. Jedna otočka, druhá otočka. A sám se dostal až do rohu. Sedláček. No a teď je opravdu osvobozující odpal prostějovských jestřábů na zakázané uvolnění. 3 minuty před koncem druhé třetiny. Se hra opět přesune do prostějovského obraného pásma, no a hlavně domácí nemohli střídat, takže to těžké střídání teď, těžkou minutu a bránění hodně obtížně vydýchávají a asi se budou snažit co nejdřív dostat puk do bezpečí a jít střídat. Mají to samozřejmě dál, protože je druhá třetina, takže na střídačku to nemají zrovna blízko. A tak, jak jsem říkal, prostě ještě budou chtít hlavně vystřídat. No, ale úplně se jim to podařilo. Bednář. A po něm Matějek. A Vířovská dvojice se snaží vybojovat puk. Ale prostějovští teď v podstatě jenom brání. Konec druhé třetiny není zrovna nejlepší část jejich utkání.
No a teď už snad Lukáš Krejčík vyveze puk. Zkouší to individuálně, ale vybral si hned tři protihráče a to se mu nepovedlo. Na druhé straně sprintuje. Na druhou stranu sprintoval Daniel Štumf, ale bylo to už ponechané výhodě. A na trestnou lavici pojede a už jede. Kuba Šlahář. Kuba Šlahář. Vyloučení. Vyloučen hráč domácí, číslo 51. Šlahář Jakub, 2 minuty, sekání. Zasekání. Moc se mu to nelíbilo. Neměl podobný názor jako hlavní rozhodčí, ale to je tak všechno, co s tím může udělat. Takže 1-1, minutu a 3/4 před koncem druhé třetiny. No a hosté mají ideální šanci dát pověstný gól do šatny. Takže Kanko rozhrává, ten tam nemůže chybět samozřejmě. Je tam Kanko, Majdl a Štefek v útoku. A prostě hosté se dokázali dostat z vlastního pásma. Minimálně tak, aby střídali. Ale Marek Drtina nedokázal, ale Lukáš Luňák už ano. A dokonce Lukáš Luňák může zkusit i nějakou tu ofenzivní chviličku. Znovu Luňák se dostává k puku, asi střežit mě svoje zkusit. Ne, zkouší nabrat zase nějakou tu sekundu a nějaký ten čas a dělá to výborně. Poslední minuta druhé periody. Stav 1-1. Znovu Kalus pokoušel na Štefka. Pechanec. Před bránkou je úplně sám Kotala. Ale teď myslím, že budu prostě ještě rádi za druhou sirénu, protože závěr druhého dějství se opravdu jenom brání. Ještě jeden pokus a už se nic nestane. Takže konec druhé třetiny, to nebylo úplně šťastné období pro prostějovské hráče, no každopádně ve druhé třetině dokázali vyrovnat, postaral se o to Marek Drtina, respektive Matouš Venkrbec. Marek Drtina střílel od modré, no, Matouš Venkrbec, sympatiák VSM ligy, tečoval přesně k zadní tyči, a mimo dosah brankáře Laca. Je to 1-1, no a my se můžeme těšit na vyvrcholení zápasu, to znamená na třetí třetinu, takže oddechněte si a za 15 minut se vám zase ozvu, mějte se příjemně. Dobrý večer, dámy a pánové, dnes po třetí ze zimního stadionu v Prostějově. Kde sledujeme utkání VSM ligy, dohrávku 47. kola mezi domácími Jestřáby a hostujícím Havířovem. Po dvou třetinách je stav vyrovnaný 1-1. V první části hry šli Havířovští do vedení díky gólu Martina Mazance po přihrávce exprostějovského Vaška Majdla. No a v druhé části vyrovnal Matouš Venkrbec, který před brankářem Lacem dokázal tečovat nahození od modré Marka Drtiny. Stav 1-1. Prostějovští začnou třetí třetinu, tedy poslední třetinu domácím prostředí základní části letošní sezóny VSM ligy. Začnou ve čtyřech, protože na trestné lavici ještě pořád sedí Kuba Šlahář, který se provinil sekáním na konci druhé části hry. No a situace před poslední 20minutovkou, řekněme normální hrací doby, protože je možné, že znovu uvidíme prodloužení. Tak situace je taková, že Prostějov, pokud chce dnes si zajistit přímý postup do playoff první ligy, tak musí střelit gól a prát dneska všechny tři body.
pokud budou jenom dva, nebo i méně, což si samozřejmě nikdo nepřejeme, tak by to znamenalo, že o tom, jestli se bude hrát v Prostějově předkolo playoff, anebo budou mít jestřáby volno a nastoupí až do první kola playoff, tak se rozhodne až příští kolo. Jenže to příští kolo je poslední a jestřáby jedou na horkou půdu Kladna. Ani to ale nemusí všechno, řekneme, znamenat jasnou prohru, to za prvé, protože Kladno už má vítězství v základní části jasné, už ho nikdo nemůže přeskočit. Takže jeho přístup k zápasu může být takový, řekněme, tréninkový. Nechceme samozřejmě soudit. No a na druhou stranu i Havířovští nemají, řekněme, moc příznivý los, protože v posledním kole budou hostit na domácí ploše všem Jihlavu. Takže taky nečeká práce, jednoduchá práce. No a mimochodem, ve hře je ještě páté místo, Prostějov je šestý, Havířov sedmý a ve hře je pořád páté místo, kdyby Prostějov dneska vyhrál za tři body, tak se dotáhne na své rivaly z Hané napředov. A má s ním dokonce lepší vzájemnou bilanci, to znamená, pokud by po základní části VSM ligy měli Prostějov a Přerov stejně bodů, tak Prostějov bude brát lepší pozici, protože má lepší vzájemné zápasy než Přerovští konkurenti. Což by se ovšem nedalo říct o tom, kdyby dnes Prostějov vyhrál jen za dva body. To znamená, Havířovští by potom měli lepší vzájemnou bilanci s Prostějovem. Je to opravdu zapeklitá situace, boj o páté až sedmé místo je velmi vyrovnaný a bude vyrovnaný podle mě až do poslední minuty, ale utnout to můžou Prostějovští, kteří můžou dnes svou výhrou si dát definitivní klid. A v podstatě narýsovat tak celý systém zápasů, playoff, pro své fanoušky, kteří by po dnešku už věděli, kam si do kalendáře napsat jestřáby playoff. Možná ještě jedna zajímavost, než nám začne třetí třetina, máme trošku zpoždění technického rázu, protože možná uchycení hostující brány není úplně v pořádku, takže ledaři ho budou předělávat, dokonce budou zkoušet obě, protože budou zkoušet i obě brány znovu uchytit, takže máme ještě nějakou tu minutu k dobru. Zajímavostí určitě je, že Havířovští jsou mužstvem, řekněme, ne že lépe hraje, ale rozhodně lepší výsledky v letošní sezóně má na hřištích soupeřů. Protože pokud se podíváme na tabulku hostů, to znamená tabulka venku, tak Havířovští jsou třetím nejlepším týmem celé ligy. Co se týká výsledků v rolích hostů. Co se týká tabulky doma, to znamená, kde Havířovští mají výhodu domácího prostředí, tak tu moc neproměňují, protože v ní jsou až devátí. To znamená, pokud hrají venku, tak jsou třetím nejlepším týmem soutěže, pokud hrají doma, tak jsou devátým týmem soutěže a dohromady to dává už zmíněné sedmé místo průběžné. Prostějov to má velmi vyrovnané, poněvadž jak doma, tak venku má sedmé nejlepší výsledky VSM ligy, což celkově suma sumárum dává průběžné šesté místo, to znamená poslední místo, které je určené pro tým, který postoupí do playoff přímo. Tak se nám trošku protahuje přestávka druhá, protože ještě byla roulba, která bude znovu upravovat část ledu. Trojice sudích nebyla spokojená s tím, jak vypadá led. Hlavně před Havířovskou bránou. Takže tam bude ještě malá změna. A budeme si muset ještě chvíli počkat. Možná ještě na zajímavost, která je docela zajímavá, zajímavost bývá zajímavá, ale
zajímavost, která stojí za zmínku. A to je, že v prostějovských dresech hrají hned 4 hráči, kteří nastoupili ve všech letošních utkáních VSM ligy. Tím letošní myslíme celou sezónu 2015-2016. Takže 51. zápas letošní sezóny hrají Luboš Horčička, Marek Drtina, Martin Novák a Patrik Moskal. Takže velmi úctyhodná věc, hned 4 hráči, 4 jestřáby, dnes nastupují k 51. zápasu v řadě v této sezóně. No, takže rolba už je sice z ledu pryč, ale to neznamená, že budeme hrát, protože teď zase budeme chvíli čekat, než nám trošku v úvozovkách zmrzne led, než ty kaluže vody zmizí, protože aby se mohlo začít hrát, tak jediná, řekněme, hrácký kaluža na ledě, tak to by měl být Marek Kaluže, domácí obránce. Dámy a pánové, dnešní utkání sleduje 2589 diváků. Děkujeme. No tak nevím, jestli jste slyšeli údaj o návštěvnosti dnešního utkání. Je to 2589 diváků. Tedy není to rozhodně návštěva, která by byla srovnatelná se sobotní diváckou kulisou prostě Přerov, kde přišel téměř plný dům. Je to ale v podstatě polovina kapacity, tedy na pondělní večer velmi slušný počet příchozích diváků. No a teď už nám opravdu začíná třetí třetina, která nám rozhodne o tom, kdo dneska bude brát vody. A o tom, kdo bude mít blíže postupovému přímému místu do vyzařovací části letošní VSM ligy. Zbytek oslabení prostějovského celku už je pryč, takže můžeme opět vidět plné síly na ledě. A prostějovští zakládají útok. Tak ránu Drtiny, Laco vyrazil. Znovu do ohně, kam najížděl Patrik Moskal, ale protože se dostal až do brankoviště, tak hlavně rozhodčí přerušil hru a vykazuje jestřáby z útočného pásma. Kalus dává na Kanka a ten před bránu, kde jsou hned dva havřoští a teď už nejenom dva, ale asi 4 hráči. A rozhodčí ztratil přehled o tom, kde je kotouč a tak přerušil hru. Ten ale zůstal před brankovou čarou, což se nedá říct o golmanovi Horčičkovi.
Šlahář vyváže puk. A dostal ho až do útočného pásma. Ale tam ztratil a na druhou stranu směřuje Kalus. Ovšem ani on nerozehrál tak, jak by měl. No, teď si možná prštelští obránci až mu zahrávali s ohněm. A pokus se zmocnil, byl to, mám pocit, zdravíme a děkujeme a půjdeme zpátky k ledu asi, ne? Michal Dragoun dostal puk za Vyřovskou bránu, ale tam nebyl nikdo ze spoluhráčů, nikdo tam nedopustil čas, takže na druhou stranu směřuje Vašek Majdl, který rozehrál, přihrává Lukáši Bednářovi a pro něho ještě Honza Hudeček jako podpora, ale ani to nestačilo, takže Prostějovští jsou znovu na tahu. Pekanec prošel do pásma. Štumf. Ještě Kotela se snaží Havířovského udržet u Hortičkovy brány, ale to se mu nepovedlo. Znovu nahození a znovu Pekanec směřuje za Kalužou. Ale Kaluža to zvládl a na druhou stranu směřuje Lukáš Žluňák. Jeho pokus byl moc vysoký. Martinová kouzlí v rohu, ale nevykouzl nic, ne, že odezdal Pechancovi puk. A úplně na druhé straně Štumf. Ale zkušený pardubický, ex-pardubický Marek Drtina to zvládl. A začínáme znovu výborně, takže Havířovští se pokouší založit akci, ale zatím je to ty první 4 minuty, třetí třetiny jsou hodně rozhárané. Je to taková hra nahoru dolů, ovšem bez nějaké kloudné kombinace. Takže Majdl. Bajleš. Výborně na druhou stranu se pokoušel nabít Kubovi Šlahařovi, ale ten minul. A Prostějovští atakují v Hrstovířovskou dozahrávku ve třech lidech a to se jim povedlo získat puk. Cetkovský z obrany. Pálou protivný. Byl to Pavel Mojžíš. Pavel Mojžíš, kapitán domácího celku. Pavel Mojžíš, kterého samozřejmě hokejoví fanoušci nejen Prostějova dobře znají. A je to zkušený brzy 37letý. Já, tak omlouvám se. Ještě starší, 36letý a 37letý, to je brzy Luboš Horčička. Ale Pavel Mojžíš je ročník 1977. No a budou si ho pamatovat samozřejmě hlavně zlínští fanoušci. Mimochodem, Pavel Mojžíš odehrál v extralize 652 zápasů. 49 gólů a 75 asistencí. Každopádně do Prostějova přišel z brněnské Komety. Velká šance po odrazu zpoza Havířovské brány. Ale nic z toho nebylo a opět Havířovští se snaží dát
svému Sokovi rychle odpověď, ale nemělo to šanci na úspěch. Souboj rohu vyzněl pro Štefka, který se snaží, a to vypadá, nejpadá to na vyloučení. Štefko předvedl takový dvojitý odpíchnutý Rydberger, ale nic z toho nebylo. Na horčičku nahodil puk ještě Hudeček, ale o nebezpečné ráně nemůže být řeč. 5,5 minuty odehráno z třetí třetiny, pořád 1-1. A další přesná trefa, ať už na té nebo na té straně, bude nesmírně důležitá. To už je teď jasné. Luňák jde za pukem. Hraniční postavení mimo hru, který sudí pustil. A Luňák si vykoledoval faul Majdla, který teď přehnal svoji aktivitu a bude za to píkat. A tak to nebyl Majdl, nebyl to Majdl, byl to ne s 88, Vašek Majdl, ale s 89, Tomáš Matějek. Luňák se pustil za pukem se vší vervou a vyplatilo se celému týmu, protože Matějek už sedí na trestné lavici a v šesté minutě, na konci šesté minuty třetí třetiny, mají Prostějovští ideální šanci strhnout poprvé v dnešním utkání vedení na svou stranu. No ale nezačali úplně dobře. Leš, Šlář. Pátrý Husák vypadl, Laco nevěděl vůbec nic, ale rána mířila vedle, takže nemusel zasahovat. A Vyhrovští střídají a Prostějovští pořád ještě nechávají útok Kubu, tedy Šlář i Leš. A s nimi Lukáš Krejčík. Ale teď už ne, teď už je tu střídání. A na druhou minutu přesilové hry přichází Patrik Moskal se svými křídly. Ale ztráta puku v nebezpečné situaci. A Maliník, a Vyřovský Maliník dostal velkou šanci, kterou musel zastavit chybující Michal Dragoun. Takže Michal Dragoun při rozehrávce po své chybě musel faulovat. No a tím bohužel kazí tu naději Prostějovských na využití přesilovky. Ještě minutu a vteřinu se bude hrát ve čtyřech. No a potom zase dostanou minutu své přesilové hry k dispozici a Vyřovští. Martin Novák znovu pěkně prošel přes dva spoluhráče, teď Vyhrovští si nerozuměli z toho, aby mohli těžit. Pavel Mojžíš zkouší názovat. Martin Novák se nedostal k puku. Pavel Mojžíš teď projevil svou zkušenost. Další faul. Velmi zajímavá situace. Prostějovští ve čtyřech sehráli poměrně pěknou kombinaci. No a vysloužili si faul podání. V podání Karola Koríma. Jednoho z havířovských obránců. Třetího obraného dua. A teď pozor, 18 sekund budou hrát Prostějovští 4-3. Což samozřejmě je velmi dobrá pozice na kůzi, ještě spoustu místa. Je tam Matouš Venkrbec,
Je tam Lukáš Žuňák. Jediný obránce Marek Drtina. A ten to zkouší hned vypálit, ale nepovedlo se, takže přesilovka 4-3 za chvilku skončí. Budeme hrát 4-4. Luňák zavezl puk a chtěl předat někomu ze spoluhráčů, ale nepovedlo se mu to, ale přesto bojuje ještě pořád. Tam byl další zákrok na hranici pravidel, Matouš Venkrbec ještě bojuje. Drtina si najíždí, ale nedostává kotouč a přihrávka si na něho nesměřuje, znovu Luňák. Krásně na Drtinu, ten je sám před Golmanem! Ale překombinoval to místo zakončení, ještě zkoušel najít Matouše Venkrbce, který by dával sice do prázdné brány, ale myslím si, že tohle už měl Marek zkusit. Velká škoda pro domácí Jestřáby. Za 25 vteřin se vrátí vyloučený Michal Dragon a bude přesilovka 5-4. Teď ovšem ještě zdržení, protože Mazanec opravdu velmi mazaně zdržuje. A to proto, aby se odpočinula. Obraná čtverka. Havířova. Takže hrajeme 4-4, ale pouze 20 vteřin, protože pak se nám vrátí do hry Michal Dragoun. A prostě bude mít ještě asi 3/4 minuty přesilové hry. Lukáš Krejčík. Jakub Šlahař. Zajíždí za bránu a pokoušel se na přední tyč. Oslovit spoluhráče, ale nepovedlo se mu to. A tohle je škoda při rozehrávce, na druhé stranu směřuje Kalus spolu s Kankem. A určitě budou chtít pozdržet v rohu kluziště hru co nejdéle, protože budou čekat na svého spoluhráče stresné. Rozhodčí pořád ještě nepřerušuje hru a to si myslím, že teda opravdu teď pomohlo Avizovským. A asi měl puk pořád v dohledu. Hraniční zákrok, ale nevylučuje se. Tak Michal Dragoun teď úžasně prošel, podal mantinelu přes 3 protihráče, ale potom už nedokázal přihrát ani zakončit. A hrajeme v plném počtu, hrajeme 5-5. Kolář rozehrává, ale asi se bude střídat. Drtina jenom nahodil backendem. Kolář zkouší a vyprášil Laciu beton. Tak prostě s kým se rozhodně nedá ubrat snaha. A rozhodnutí v normálně hrací době. Jsou určitě aktivnějším týmem v třetí části hry. Ale pořád tomu chybí to, na co se hraje hokej. Tedy gól. Štefek. Samostatná akce. Horčička zasahuje vyrážečkou. Venkrbec směřuje do rohu. Pomáhá mu vyhodit Šlahař. Ale nepovedlo se, a úplně sám před golmanem, před Horčičkou, na dvakrát. Dokonce Štefek. Další rána v podání Douděry. A Kuba Šlahař teď jeden na jednoho prohrál souboj. Opuk. A jde střídat. Prostě vypadá to, že už střídají jenom 3 formace.
Vašek Majdl zkoušel velmi takovým padajícím místem ohrozit brankáře Horčičku. Ale ten se nenechal překvapit. Hráče pozbudit a motivovat do posledních minut, aby ze sebe vydali maximum v tom těžkém programu, o kterém jsme už mluvili, a aby se pokusili je potěšit jistotou prvního kola playoff. Takže Michal Drgoun teď zapůsobil i v defenzivě Prostějovské, ovšem o hodně hůř. Už to zvládl Marek Drtina. Už to bude dobré. A teď byli prostě ještě velmi blízko situaci 2-1. Ale Becker bez s Luňákem se nakonec do bryku nedostali. Sedm minut do konce třetí třetiny. Prostějova Vířov 1-1. Sedláček zkouší najít Bahunka. A na druhé straně Kubeř. Ano! Kubeř Lahář! Individuálně chce, ale spoutal opravdu prostějovské peklo. Kuba Šlahář po chybě havířovské obrany, která se nedokázala domluvit. Na červené čáře se dostal do breaku. A i když byl do střeleckého úhlu, tak zamířil na takzvaně na teploměr. To znamená pod ruku brankáře Laca a tomu puk proklouzl až do sítě. Prostějov vede 2-1. Prostějovští jestřábi, tak jak je jim dobrým zvykem v letošní sezóně a hlavně v tomto kalendářním roce, znovu obrací zápas. A po gólu v první minutě se dostávají v 54. minutě do vedení. Vedou 2-1. Branko domácí, střela hráč číslo 51, Šlahář Jakub. Asistence hráč číslo 37, Drtina Marek. Stav utkání 2-1. No a Marek Drtina si připisuje asistenci u tohoto gólu a tím pádem znovu potvrzuje svoji roli a pozici nejproduktivnějšího obránce prostějovského týmu, protože si připisuje 31. bod této sezóny. 10 gólů a 21 asistencí, to je bilance Marka Drtiny. Sezóně 2015-2016. Máme 6 minut do konce a prostě vede 2-1. No a samozřejmě atmosféra na stadionu okamžitě báječná. Jistě slyšíte. Becker B se snažil vyhrát pro Nováka Bully, ale tomu puk utekl, takže na druhé straně Horčička přerušuje hru. Bez jedné sekundy přesně 6 minut chybí do závěrečné sirény, ovšem závěrečná bude jenom tehdy, pokud prostě udrží svůj náskok. Vede 2-1 a je velmi blízko jistoty
postupu do playoff. Krbec se opět snažil o atak a narušení havířovské rozhrávky. Mohl počkat na situaci 2 na 1, ale měl rychlost, tak to zkusil sám. Horčička názor je velmi nebezpečně. Horčička ale dal beton tak, jak měl. Takže pokryl přihrávku a na druhé straně Jakub Ašlář zkouší to tež, co předvedl před několika minutami a malé mu to vyšlo, kdyby mířil přesněji. Další velmi nečekaný průjezd Šlahaře po levé straně. 4,5 minuty do konce třetí třetiny, prostě vede 2-1. Názor na druhou stranu. No a potom už puk letí obloučkem do středního pásma. Do bezpečí. Uvidíme, co Havířovští zkusí vymyslet. U puku Kanko. Kanko ze zkušené spis NHL, jak jsem už dneska zmiňoval. A na druhé straně 2-1, ovšem bez rychlosti, takže to asi bude velmi těžké a konec je z toho postavení mimo hru. Tohle se moc nepovedlo. Moskal neměl potřebnou rychlost, takže nerozhodl se úplně ideálně s přihrávkou. Lukáš Luňák chtěl dostat puk pryč od vlastní brány. Povedl se to až na druhý pokus a to Pavlovi Mojžišovi, který teda odchází na střídačku, neřekněme úplně hokejové pozici. Schytal asi nějaký atak soupeře. Teď krásnou akci individuálně předvádí. Předvedl Pěchanec a po něm Maliník ohrožoval Prostějovskou svatyni, ale prostějovský golman se přepisuje další zákrok. A do konce třetí třetiny už nás zbývají tři minuty, poslední tři minuty, které dělí Prostějovské od prvního kola playoff. Havířovští pokoušejí tlakem se dostat do pásma, co se jim povedlo, usadili se tam, ale Laco ještě zůstává v bráně. Rána Štefka, Horčička do rohu. Celá prostějovská přídačka teď reklamuje opravdu prosto jasný faul, z mého pohledu to samozřejmě faul byl na druhé straně. Posunutá brána. Tak to byla velmi těžká nevole za prostějovské lavičky, ale rozhodnutí hlavního sudího asi nikdo nezmění, ještě jsou debaty obou kapitánů. U hlavního sudího, hlavně teda Prostějovského. Ale nic s tím už nezmůžeme. Pavel Mojžíš si asi
dodatečné dvě minuty prostě nevymodlí, protože tady platí jasné pravidlo. Jasné pravidlo, že je pravidlo A, že rozhodčí má vždycky pravdu, a pravidlo B zní, že když nemá, tak platí pravidlo A. Bohužel s tím žádný hokejista nic nezmůže a málo kdy soudí si rozmyslí svůj vlastní verdikt. 2 minuty 20 vteřin. Třetí sirény. Prostějovští brání svůj jednogólový náskok. Vypadalo na postavení mimo hru a také hvízd zasněl. Takže teď už možná přijde time podání hostů. Asi ano, vypadá to, že ano, že počkají, až se bude chystat bully a potom bude time a oddechový čas. A tak ještě ne, tak ještě 2 minuty a 4 vteřiny před koncem se hraje dál. Probíhají poslední 2 minuty, třetí. Pěkanec vybojoval puk pro Kotalu. Kotala zajíždí za bránu, je v nebezpečné blízkosti hořičkově brány je puk, ale nic z toho není naštěstí. A na druhou stranu směřují do klidu Matouš Venkrbec. A nevnímal podání Lukáše Luňáka, je rozhodnuto. Situace 2-1. Matouš Venkrbec, další nahrávka backendem na Lukáše Luňáka. Ten i když od celého úhlu, tak nachytal brankáře Laca na přední tyči. A vypadá to, že minutu a 35 vteřin před koncem, teď už můžeme říct před koncem, prostě už ti zvyšují na 3-1. A fanoušci zahájili oslavy. Lukáš Luňák si připisuje 8. gól sezóny a Venkrbec Matouš další asistence. Takže Matouš Venkrbec 18. asistence sezóny. Dneska opět 1+1. No a vylepšuje svoje skóre na 35 kanadských bodů v sezóně a je nejproduktivnějším jestřábem. Ale absolutorium tentokrát zaslouží Lukáš Luňák, který opravdu milimetrovou ranou na přední šibenici vyhnal všechny pavouky z tohoto rohu a vířovské brány. Takže minuta, 35 vteřin před koncem, uvidíme, jestli Havířovští zkusí ještě něco s tímhle skórem udělat a zkusí se poradit při oddechovém čase. Musí se poradit při oddechovém čase. Stále se ještě na ně čeká. Ale už to nevypadá. Už to vypadá, že se bude dohrávat. Je vozeno. Takže poslední minuta a půl. Třetiny teď úplně zbytečný zákrok. Nevylučuje se, ale to bylo určitě na hranici legality, možná až za ní. A Korim ztrácí nervy. Korim ztrácí nervy, byl tam hodně těžký a velký zákrok. Takže Karol Korim za útok. Na Lukáše Luňáka na střelce byla to taková odveta za předchozí přesnou trefu Lukáše.
tak Karol Korým neudržel nervy na úzdě a zaútok na hlavu. Dostal 5 minut plus do konce utkání, čímž ještě víc oslabil. Čímž ještě víc oslabil svůj tým a definitivně rozhodl o osudu tohoto utkání a o tom, že prostě jo, udrží svoje 6. místo a bude bojovat spíš o 5. s Předovem v posledním kole na dálku. Ale teď už je jasné, takže ještě přesilová hra, do které se pokusí je třeba by přidat ještě 4. gól a obměnit se tak fanouškům skvělý dnes. Michal Dragoun, Marek Drtina, Dragoun zkusí vypálit, ale co má puk v lapačce. Takže je to jasné. Dnes bude Prostějov na nohou, protože se slaví přímý postup do prvního kola playoff. Prostějov si dnešním vítězstvím upevnil a pojistil maximálně 6. místo po základní části. No a aktuálně nebude 6., ale bude 5., protože se bodově dotáhne na Předov a má lepší vzájemné zápasy, i když horší skóre, takže v průběžné tabulce možná zůstane 6., ale při rovnosti bodu budou ze dva vzájemné zápasy a tým má prostě od Předovem lepší. Teď se pojďme věnovat ještě posledním sekundám tohoto zápasu. Ale to už nezmění nic na tom, že Prostějov dnes bude slavit 3 body a velká děkovačka pro diváky. Zasloužený potlesk pro prostějovské hráče, kteří znovu otáčeli zápas, dostali gol v první minutě a od té doby neinkasovali. A dokázali třemi brankami a hlavně dvěma poslední 10 minut, co se rozhodnou. Ano, už je to uděláno, už je to hotovo. Prostějov a Jestřáby postupují do playoff. Budou maximálně 6. a zabijou v Předovem ještě o 5. místo. Poslední 4 vteřiny a už se slaví. Takže je to tady, dámy a pánové, Prostějov bude hrát playoff. Předkolo se nekoná. Koná se přímo. První kolo playoff. Prostějov dnes vyhrává 3-1. Prostějovský kotel slaví. Vytáhl obří vlajku. Ultras Prostějov 1913. No a Havířovští, ti se snaží, když už nevyhráli, tak udělat aspoň ještě poměrně slušný nepořádek, slušně řečeno, i když tohle už moc nepořádek není, tohle je trošku jiné slovo. Takže je to tam, oslava. A Prostějovští díky trefám Matouše Venkrpce z první třetiny, z druhé třetiny a Šlahaře z třetí třetiny, kterou podpořil minutu a půl před koncem přesnou ranou do Šibenice Lukáš Luňák, vyhráli 3-1 a dokázali to, budou hrát playoff, nemusí do předkola. No a v posledním kole, které čeká na ledu Kladna, budou na dálku bojovat s Předovem o to, že by nemuseli být čestí, ale že by mohli být pátí. Připomeňme, že Předov hostí Slávy. Takže ve středu se rozhodne, jestli prostě ho bude pátý nebo šestý. Rozhodne se o jeho soupeři pro první kolo playoff. Ale jak říkám, už to nic nezmění na tom, že první kolo playoff je doma. Vychutnejte si oslavy poslední sekundy, oslavy po konci utkání. Základní část pro zimní stadion Prostějově skončila, ale může se těšit na playoff. Takže ještě nás čeká závěrečná děkovačka. Já už vám nechám volný průběh, abyste si to vychutnali. David Mach se s vámi loučí, díky, že jste s námi dneska byli. A že jste si to určitě užili, protože je tu další
vítězství Prostějova a pokračování vítězné sérii. Hezký večer, mějte se hezky, no a po zápase v Kladně se uvidíme až v prvním kole playoff. Krásný večer přeji.